A pojďme se podívat, jak rozšiřujeme tedy ty oddělky. Hlas už bude lepší, protože i teď se omlouvám za předešlé YouTube, protože zase Karolinka má Apple hodinky, takže to tam bude škrčet ten zvuk. Znova se omlouvám. Budu na to víc myslet, budu se snažit to udělat lepší. Ještě jednou se omlouvám. Jsem z toho špatný celkem, protože minule jsme taky nahrávali s Karolem, jak jsem říkal. Zase jste to měli škrtící. Fakt neuvědomím si to. Omlouvám se. Oddělky v zásadě, když dovezeme, nebo jsou na těch 3, 4, 5 rámečcích, když to zhrnu od začátku, tak vlastně jsou tam 3, 2 plodové a 1 zásobní. My dáváme potom do prostředka a pokud je to horší snužkový podmínky, všechno je to takový víc šetrněji, dáváme mezi ty 2 plodové a ten zásobní souš. Když to letos vypadalo pěknějc, tak jsme dali souš do prostředka a mezi stěnu sem na kraj. Když přijdete později a je to všechno proplodovaný, tak třeba dáte jednu souš a mezi stěnu až úplně na kraj. Pak tu mezi stěnu teprve zaktivizuji a dám do prostředka. Taky jedna z variant. No a tady už jsme přišli v pátek, v sobotu a v neděli na kurz. A byť to nebylo na programu, tak jsme zkrátka dělali to, co je vlastně v těch včelách. Takže on ten program těch kurzů je řádový. Ale potom samozřejmě, když je něco jako tady tohle, tak prostě děláme v těch čelách to, co se v nich dělá. Všichni byli nadšení, všichni prostě jsme si to tu užili. Byly to krásné zakončení. Vlastně v neděli jsme udělali poslední fotku, zakončili jsme naše školní pololetí. A samozřejmě z toho vzešlo i to, že mám, slíbil jsem a rád do každé té destinace vyjma Severní Moravy, protože tam už jsem učil hodněkrát. Dobrou letos nebudu dělat Severní Moravu, tak vlastně jak v Jaroměři, v Třebešově u Jaroměře, tak v Berouně, tak ve Svaté, nebo v Svaté u Berouna, tak v Budějovicích, už mám vlastně naplánované 2 podzimní termíny plus přibyde Slovensko Rajec. Luboš už to řeší, řeší termíny, už jsou návrhy, přibyde Slovensko Rajec, kde začneme postupně. Žádný kurz a žádná popularita moje nezačíná tím, že někde přijedu, odvykládám optimalizované plodiště, když neumíte kombinovaný, nevíte, co je sběrný medník, nevíte, jak se rozšiřuje postupně do boku, v čem je výhoda vůbec kombinovaného, jak je to šetrný vůči včelám a tak dál, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže půjdeme krok za krokem, jo, taky asi těžko přijdete na základní školu a nezačnete rovnicema a nebo něčím, i kdyby to bylo něco jednoduššího, dejme tomu, tak napřed se učíme prostě včelařit a já vidím z těch vašich dotazů, že je co řešit, je co se učit. Krásně to bylo vidět i v tom Třebešově u Jaroměře, kde opravdu nás jezdilo těch 30-40, senzační grupa a opravdu tam byly milé dotazy, i těch začínajících včelařů nemusíte vyjezdit daleko, protože ty cestovní náklady jednotlivců jsou prostě daleko větší než jednoho z 30, o tom nebudeme diskutovat. Takže všechno se to připravuje a ten podzim prostě pojedu, dvakrát to zvládnu. Mezitím totiž mám několik sympozií a přednášek. Přednášíme v Friedrichshafenu v Německu na té obrovské výstavě právě moji metodiku a můj včelařský provoz, ale bude to zaměřené právě na Angepaste Brutraum. Pak přednáším v Linci, v Rakousku, zase přednášku o izolaci matek. Kdo byl na kurzu, ví, proč o izolaci matek, proč to tam v Rakousku je. Koresponduje to i právě s názorem a tou propagací firmy Bivital, takže to tam prostě souvisí. Zúčastním se i sympózia samozřejmě Výmarského v Německu a tak dál, a tak dál, a tak dál. Doufám, že i Polsko tam budou nějaké dvě akce. Tak, pojďme zpět k tomu, jak rozšířit ty pětiplástové oddělky, buď to na plodování, de facto buď tím způsobem, že nemám nic a můžu tam dávat jenom ty mezistěny, mám souš a mezistěnu, ale chci, aby prostě to plodovalo a není tak veliká snůžka. Není tak veliká snůžka. Takže tady, když to otevřeme, tak nás vlastně trošičku jako kdyby překvapí a řekne se, tady je to špatně. Samozřejmě
tady, je to demonstrační, je to tady připravené pro prodej. Někdo z vás prostě teďka ve čtvrtek si vezme těchto 6 plástů, hold bude mít jeden zdarma, včel je tady do celé bedny. A vidíte, že vlastně mezistěna ve čtvrtek šla, tady je těchto 5, a mezistěna šla do prostředka na 6. Jo? Takže to je ukázka, jako kdyby, když by bylo horší počasí, slabší oddělek, opravdu ty oddělky, co mám já letos, tak jsou prostě king of road, ty jsou prostě úžasný. Vidíte, kolik matka uhájila v té snužce, ještě čtvrteční, páteční, v pátek jsme to dělali, takže v té páteční vidíte, jak to ještě zalili, jo, takže prostě ale uhájila si něco, zakladla, jo, ale samozřejmě na tu snužku, která tady byla, a doufám, že ještě něco drpká, tak vám řekli ty včely, že to bylo málo. Oni vám to řekli. To je přesně ale to, že vám to řeknou i v tom optimalizovaném plodišti. Jo, vidíte, jak už to začíná korespondovat. Pojďme se naučit ošetřovat oddělky, budeme umět včelaři optimalizovaně. Takže když by bylo málo medu, malá snužka, jedna mezistěnka do prostředka, když by nebyla žádná, dám na kraj 2 mezistěny, počkám, až je vystaví, a pak dám po jedné do prostředka. A znova dám na kraj. Takhle to rozšiřuji. Nechci to hnát vlastně do více beden. Byť tohle, tenhle oddělek může klidně v letošním roce jít do 2 beden, ale nebudu to hnát na 11 a 11, ani ne na 9 a 9, ale znáte mě, že 6 plus 6, 7 plus 7. Takže to je jedna z variant, kterou tady máme, a plus tady máme nachystanou druhou variantu, kterou jsme si tu ukazovali. Mám snužku. Mám silný oddělky, mám snužku jako kráva, mám 7letou snužku na lipě, ta tu byla po 7 letech v naší oblasti, takže byla překrásná, a mám v rukou 2 možnosti. Buď to ten oddělek nechám optimalizovaně na těch 4, 5, 24, mřížka, 2 komorovačky, mřížka, studená stavba, mřížka, medník. Což jsme tady nedělali, protože tohle jsou oddělky prostě na prodej. Jsou to oddělky, jsou na prodej, jsou vaše. Jo? Takže jsme to nedělali. Druhá varianta by byla, že to dám na teplou stavbu. Dokonce jsme neměli komorovačku. Mezistěnu dám jako třetí. Tady už vidíte, že prostě bylo přidaný daleko víc. Takže mezistěna jako třetí nebude zavalená, ale bude daleko lépe prokladená. Tady všude jsou vajíčka a bude prokladená. Vidíte to? Proč? Hned si povíme. Druhá strana. Zase prokladeno. Vajíčka, vajíčka. Všude. Zaber tam na nějaký vajíčko. Ať nám věřijou. Naši Tomáši. Takže krásně prokladená. Mezi plodovýma plástama. Proč? Protože tady jsme dali 2 nebo 3 souše. Mezi poslední krycí a sem oni víc plod, a směrem dozadu jsme využili vlastně toho, co znal můj dědeček. To znamená zde kilečko. To si nevšímejte, to bylo ze starých včel. Druhej, další kilečko. Krásně. A třetí, další kilečko. A matka si tady ani nečutla. Protože vím, jak to tu funguje. Vím, že mezi ty plodové jsem dal krásně jednu mezistěnku. Vidíte, jak ji daleko méně vytáhli, protože nemuseli kvůli medu. Nemuseli kvůli medu. Toto je taky velmi důležité vědět, například pro optimalizované plodiště. Tam budou stavět mezistěny v těch mednicích, až musí. Tak tady nemuseli. Tady jsme jim vytvořili 3 plus 4 téměř zásobní s dobíhajícím plodem nejstarším. A toto je, zase to tady někdo hol dostanete celý, jo, nebo vám z toho vydělám, tady ty 2 souše akorát. Mně je to jedno, přátelé. Já inzeruju 5, stejně vám dávám 6 do těch krabic plástové oddělky. Kdo má 39-24 a přijede na Landstrot, tak mu tam našroubujeme prostě loučky, 2 šroubečky, dá si to do toho, krásně rozšíří, není to vůbec žádnej problém.
Jo? Takže to je k tomu rozšiřování dvojímu pomocí rozšiřováním na snužku pomocí souší anebo toho medníku. Samozřejmě ten medník nízký 3917 by byl diametrálně lepší. Zde je připravený, zde jsme si to simulovali. V jeden den jsme si simulovali tady tu 3917, že bychom ji tam dali, jak bychom to dali a tak dál a tak dál. Takže to jsme si tady všechno ukazovali. Proto prostě ty kurzy tady asi lákají. Takže zbytek byla čistě ukázka, každý den něco, v neděli tolik nepracujeme. Tak a pojďme se podívat na ten pil.